Tak co tam vidíš ještě? Lišák. A co to má v puse? Já to podívala, viď? Slepici. Tak koně? Krávu. Kohoutel. A tady jsou ty holčičky. A co tady je? A tady nahoře? Tady? Koník. Hezký, viď? Je hezký koník. Líbí se ti? A líbí se ti víc koník nebo prasátko? Kde? Prasátko taky líbí. Jo. Tatínku líbí? Mně taky líbí prasátko. Na talíři. Líbí prasátko. Líbí se ti prasátko na talíři, mamko? Na talíři moc, já ráda mám prasátka. Taky ráda máš prasátka. Jo. Ham. A máme masičko. Co tam máš dál? Za obrázky, Klárko. Ukážeš ti obrázky? Jsi unavená. Jsi unavená, Kláry? Ne. Jenom trošku, viď. No tak ukáž, co to máme dál? Co tohle? Kakao. Osmík. Ne. Jo, Jsou spletla, vej? A víš, jak dělá oslík? I a. No. Ty jsi spletla kohouta a oslíka, vej? To je sranda. Jo. Co je tady? No to máma nepozná ani. No, ale Klárka asi ví, co to je. Co to je? Tady to s těma rohama. Tady nohama. To má taky rohy. A víš, co to je? To zvířátko? Můj Je to koza? Ne, tak co to je, když to není koza? Vedla. To naši neuvidí, jak se bude si blázen. A teď ona je na počkej. A co je přece kůň? Prasátko. Jo, to je prasátko, jo. A není to náhodou kravička. Kráva bude. A co je tohle? Neví. Oslík. Oslík. Jo, oslík. A tohle? Žádný kohout, oslík. A co je tohle? Hejtek up. Hejtek, ano. Správně. Moje křídla a rohy, ty, to jsou divný koníčci. Nespetla. To není koník, to je muž, pán a koník dohromady. Počkej, co to je? Jak jsem tomu říkala, kentaur, že jo? Koník. A tohle je Pegás a tohle je jednorožec. Ne, on se tady vedouko. Nemá sídla. Nemá křídla. Taky nemá sídla. Nemá, a má roh, viď? Jo, má. Má tady. A nemá křídla, správně. Jo, on nemá sídla, taky nemá sídla.
to dělala? Má sídla taky. Já nepotím. Tato telefonuje, to jsem poznala, že je to telefon. Nemá stále telefon. To je telefon, ale táta nepotí. Nechodí. No, dobrý, no. Udělej tátovi. Klárko, udělej na tátu. Sedí. Ani náhodou. To se zamazal. Co to je? Koníčky. Konečně, viď? A kočár. Je ten princeznovský kočár. Ukážeš kde? Paní, světlo. Klára, do to telefon. Já větlo. Tak řekni papa. Papa, Zamávej telefon. papa, telefone.